Ču, probotře. Dávala jsem tam dneska jídlo. Koukni, ona prostě jde na břichu. To jsem byl, že jsem dal nahoru teďka, ale když to dám dolů, tak tam byl dal úplně. Oni jsou starý, no, to je prostě... Tady má bublinek jak... Už nebublinkuje. No. Nevíte, třeba je dobrý. Aby to všel vodí, že? Na soukromé škole. No a? Jistě má rád děti a dělat to s chlapama, anebo obojí. No a tam nevidím nic špatného. Ani já? Já vlastně taky ne. To snad nejde tak dlouho. Ona už nedejchá. Zkouším ho v jednou kuse. Máš číslo na jeho přítele v Paříži? Platí, že jsem vrátil včera. Ne, ještě dejchá. A jak to znáš? Moc dobře ne, ale to bude dobrý, že se vždycky vynosí. Nechala jsem mu zprávu. Díky tomu. Nedržej ty. Víš, tohle jsem si týden bez varu, že? A to je dobrý, není skvělé. Nedrží? Dáváme a moc mělý. Jo, je naprosto úžasný. Čuču. Kdo jsem dal ty světla? Já? Pojď sem. No, myslel jsem, že je bude říct. Pojď. Máš dělat, co chci já. Jasný? Takže to všechno sundej a přines kruhový světlo. Pandoro? Kde je Pandora? Hele, už myslím, že už jako ne, no. Už ne. Nic. Tady zakrát. Jak si dovoluješ pořád mi volat na mobil a nechávat mi nekonečný já vím, že jdu pozdě, ale kvůli tomu, že snad nikdo nemusí nechávat nekonečný vzkazy. Ne, nic nechápeš. Nechápeš vůbec nic. Radí si přestaň se pít do věcí, které nerozumíš a starej se po svým. Ať je to, co je to. Dělej si třeba něco vyže. A čo? On to tak ví. Neříkej, co si myslím, tak si mi takhle nemluv. Slyšel jsi, dělej, máš padáka. Zmizni do Argentiny a vezmi si sebou ty svý trapný obrázky. Bye bye. Chce mi tady ještě někdo něco říct? Já bych si něco říct. Omluv. Cože? Říkám ti, omluv se. Zbláznila se. Nejspíše. Dělám zerko, ale zpátky se.